banku je 500 000, ale částka se bude zvyšovat, protože jdeme do dalšího kola. Časový limit zkrátíme o 10 vteřin. Jiří, začínáte, protože jste byl nejsilnějším článkem v minulém kole. Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Začínáme teď. Jiří, vyjmenujte alespoň 2 ze Spojených arabských emirátů. Abu Zabi, Fujairah, Dubaj, Šarjah, Adžmán. Stačily 2. Ale vy se musíte předvést, že? Jiřino? Norník je lovecký pes nebo norský horník? Bank. To je špatná odpověď. Jiří? Kolik zrnek písku je na 1 čtverečním kilometru pouště Sahara? Máte toleranci 3 zrnka. 498 miliard 396 milionů 118 541. Ano, to je správná odpověď. Jiřino? Šemík je kůň nebo pes? Bank. To byla špatná odpověď. Jiří? Kdo odešel z premiéry opery Escamillo uprostřed prvního dějství 15. října roku 1892? Sám dirigent Salvatore Giannini. Ano, to je správná odpověď. Giannini. Bank. Čas vypršel. Bank. Do banku jste moc neuložili. Ale díky paní Jiřině je v banku 600 000. Napište, kdo byl v tomto kole nejslabší a dostane padáka. Pište teď. V tomto kole byl opět nejsilnějším článkem Jiří, který odpověděl správně na všechny otázky, zatímco Jiřina ohlásila 4krát bank. Jiřino, proč právě Jiří? On jaksi... No co jaksi? On totiž... No co to blekotáte? Nekoktejte. Mluvte souvisle, co? No co? No. On hrozně... Ano, páchne. Já vím. Ano, panu Jiřímu smrděj nohy. Ale jeho znalosti jsou výborné. Na rozdíl od vás, Jiřino, vy sice voníte, ale za to víte úplný hovno. To vás naučili ve škole? Kde je to šemík? Že šemík skočil z hradeb do labe? To by tady. Vy, abyste se neukázal, že? Pane Jiří. Pane Jiří, proč právě paní Jiřina? Tak mně přišly její odpovědi takové příliš, řekl bych, monotematické. Jak? Monotematické. Monotematické. Zase cizí slovíčko, že? Vy se v nich přímo libujete, vy intelektuále. Proč neřeknete rovnou, že paní Jiřina je blbá? No řekněte, že je blbá. Vám to nejde, že? Ano, vy jste takový ten knihomol, že? Akurátní. Hnidopich. Vy jste určitě svobodný, že? Zatím. Taky kdo by se vás vzal, že? Měl byste používat nějaký sprej. No, takže paní Jiřina vyloučila pana Jiřího, pan Jiří vyloučil paní Jiřinu. Takže hra... Moment. Tady nám něco hapruje. To bychom se nedostali dál. Zůstáváte tady oba. V tomto kole jsme se dozvěděli, že Jiří má potíže s potními žlázami. Jiřina tyto problémy nemá, za to má problémy s otázkami. Ale hra ještě nekončí. Hrajeme hru, jste slabší, máte padáka. Protože stav je vyrovnaný, následuje rozstřel. Jiří, kdo byl v roce 1951 na Štvanici na hokejovém utkání Chrudim Pardubice a seděl ve 3. řadě sedadlo číslo 15 a držel v ruce pérko od bot? Obuvník Karel Navrátil ze Žižkova. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, jak se řekne německy pámbu? Hergot. Ano, Hergot, to je správná odpověď. Jiří, co obědovali malíři Monet s Manetem 16. května 1849 v restauraci, kterou často navštěvoval Toulouse-Lautrec? Tentokrát výjimečně neobědvali, ale pili absint a opili se s prominutím pod obraz. Ano, to je správná odpověď. Jiřino? Co dělá křenek ostrozubý, když toká? Ano, to je správná odpověď. Jiří? Co je to třesová... Termogeneze. To je svalový třes, který umožňuje zvyšovat produkci tepla v těle homoterních živočichů. Jedná se o stavy flexorových a extenzorových svalů. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, kolik let trvala 30letá válka? Máte na to 30 sekund.
30. Ano, to je správná odpověď. Protože jste oba odpověděli správně, oba jste silné články, dochází k tomu, čemu říkáme v naší soutěži náhlá smrt. Kdo bude odpovídat první? Tak já bych podle Guta Jarkovského dal přednost tady dámě. Proč, Jiří Gut Jarkovský? Proč? Proč neřeknete rovnou, že jste zbaběli? Posera! A smrdí. Ano, to je správná odpověď. Mám. V tomto kole zdá se mi, že je nejsilnější Jiřinka. Bude tedy začínat Jiřina. Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Jiřino, co je to Actinidia arguta? Tak to je keř a rostou na něm takový bobule, který vypadá jako angrešt, ale chutnají jako kiwi. Ano, No, to je správná odpověď. Vy jste mě překvapila. já s ní totiž dělám marmeládu. Jiří, víte, co se stane, když teď neodpovíte správně na otázku? No to se doufám nestane, to by byla moje smrt. Jiří, kdo je partnerem Ksemílka? Máte asi na mysli Ksemík. Tak ten se nejlépe slučuje s Flórem a vytváří zajímavou... Ne, já jsem se neptal na Ksemík. Já se ptám na pohádkovou bytost. Ksemík. Říká vám to vůbec nic? Ksemílek, Ano, Ksemík. To jsem vůbec nevyčetl z nějaké encyklopedie, to je nějaký nesmysl, To jste ne? to tam nevyčetl. Ne, to se nezlobte, ale... Aha, tak jakmile jste něco nevyčetl v té vaší encyklopedii, tak nevíte, jak dál, vy vůbec nevíte. Kdo je to Ksemílek? Že to je pohádková bytost, kterou zná každé malé dítě, celý národ. Ví, kdo je to Ksemílek, jenom vy. Vy, intelektuál, že? Hnidoběh, knihomol. Čemu jsou ty vaši starosti? Čemu? Naprčou! Nezná Ksemílka! On nezná Tak to byla náhlá smrt. Končí pořad, jste slabší, máte padáka. Bye.